taky měl, já jsem popravdě měl nejsilnější, co mohlo být, protože moje ségra má přítele a ten přítel má vlastně taky hulí nejsilnější trávu, že jo. A před 2 rokama jsem to měl to samý, já jsem málem, ty vole, tamhle si švihnul hlavu o záchod, vole, a málem jsem měl na záchranku, ty vole. Kolik tam lidí? Kámo, 333, vole. Píčů. Nedělám si píču, fakt? Ukaž to. Čum, pojď blíž, čum, vidíš? Píču. No. Dobrý. A to jenom protože se něco děje, vole. No, tak to je jasný, vole. Niky. Dobrý. Niky, halo. Napij se vody. Chceš vodu? Čistou? Potřebuje se napít. Uleví se ti, popravdě fakt se ti uleví, na? Niky. Tady máš vodu, na? Nebude. To je píči. Je píči. Niky. To chci jít domů vyspat se pořádně. Elektroničník namážu znova ještě. Do studený. Totál studený. Totál studený.